Ahoj, teď se hlásí doktor Zec s dalším videem ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za astéky. Teď tady koukám, že jsem si minule udělal značky, za což jsem skutečně rád, protože opravdu bych si teďka nepamatoval, co jsem to chtěl dělat. <laughs> uh, OK. Takže to je fakt dobrý, to se mi líbí. Co já můžu koupit za, za to, za, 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 víru? Guru. Jo, guru, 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 guru máme máme poslední spread, co? On pak umře, to není dobrý. My se musíme nechat na, na, šíření. Máme někde misionáře? No, vím, že máme, zde máme misionáře. No, dobrý, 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 dobrý. Hele, asi nic jiného nemůžeme dělat, tak odklikneme kolou, vidíme. Ale to víš, že jo. Ale to víš, že jo, to si Počkej, tak můžeme co dělat? Co můžeme dělat? S kým můžeme dělat? S apoštolem můžeme dělat. No, můžeme dělat, no, musíme počkat. Můžeme leda jakoby očekávat, nebo doufat, že, že, by se, uh, že by se objevil na našem území. Ale prosím, to je zajímavý údaj. To je zajímavý údaj. Konvertuje za 503 kol. To asi sice nestihneme. protože jsme tak v půlce zhruba, ale uh, ten příjem toho náboženství je daleko větší. Je daleko větší... Uh, to jsem nechtěl, kámo, ale já jsem chtěl to náboženství. Sakryž, uh, já vím, to můžu přepnout tady, ale ono snaží prostě kliknout na něho a na něho. Uh, víte ale, čím to je způsobený, že má jenom plus 4, protože oslabil uh, tímhle, že to šíří islám. Tyhle dvě města najednou šíří islám, protože tady byli zřejmě nějací ti misionáři islámští, ale za chvilku zase konvertuje. Jo? Islám má jenom plus 2, to byl ten spread, a je z dalších měst, ale plus 8 to má zaručený od uh, katolíků, takže, takže se není čeho bát pro ně. Takže tohle to tady za zmizí. OK, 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 OK. My bychom museli za 448 kol konvertovat za 66 kol. Pro nás je tedy zásadní tohle město. Samozřejmě další tyhle města. Ale jak tak vidím, tak uh, to náboženství úplně asi nebude v našich silách to nějak jo, ty jsi na cestě, to nějak uh, vyhrát přes tohle. To asi ne úplně, no. Jo, helite se, Apoštol. No tak ty bláho, to budu muset ukázal začít toho, začít toho zedismus. Tak pojď. Uh, guru, guru, pošleme s tebou. Akorát ty si tady počkej. Tak, uh, ty šiř víru. Úpevno, no, vidíte to, plus 15. To je masakrozný. Kolik máš? Dva, A jak je to tady? Plus 3, plus 13, plus 1, plus 17, ty kráso. Plus 10 sice máme, ale se to zvedlo, zvedlo se to. Musíme udržet tohle, takže to rozšíříme. To asi není moc kam se rozšířovat. nebo kam, kam proskoumávat. Dobrý. Kampus mm, uh -huh, uh -huh, uh -huh, uh -huh. jsem chtěl tady, ale to jsem chtěl v rámci jiného toho, no. Co mi to nabízí, nabízí Commercial Hub, jo? My bychom teoreticky mohli koupit jedno z těch pouštních políček a postavit to tam třeba tohle, 100. to by bylo fajn. A by ono bylo fajn koupit to tam přestali ty lidi lézt. Temple by byl taky určitě fajn. Osm víry, to je, to je prostě luxus. Ale... No a housing capacity. Aquadukt. Jenom zde. No, to musí být vedle města, co? Tyhle, tyhle, prostě města, ty jsou na tom tak špatně, co se produkce týče, že to je neskutečný. 64 produkce, to prostě bez šance. Dát mu commercial hub, spíš než kampus. Bychom potřebovali zapracovat na tom. Asi mu dáme ten commercial hub. Víte co? Zkusíme Co kdybychom koupili tohle políčko a postavili tady pilu? Koupíme v obě políčka, no to máme. Tak jo. Koupíme v obě políčka. Samozřejmě ty nejlepší políčka jsem si zastavil farmama, že jo, proč ne? Ale, no, no co se dá dělat? Uh, postavíme kampus tady. Jo, jo, jo. je sice fajn. A dá nám to plus jedna trade route. Nemáme, ale to je k ničemu, jo. My, my budeme mít plus dva adjacent river tile, nemáme, plus dva harbor, adjacent harbor tile, nemáme, plus dva adjacent royal navy dockyard nemáme, plus jedna gold, uh, adjacent district tiles, nemáme. K čemu nám to bude? Uh, citizen yield per citizen plus 4 gold, takže 36 goldů, jo. To je hezký ale my potřebujeme trošku se rozšířit. Tady sice taky z toho nic nemáme, ale prostě kampus je kampus. Komerčně postavíme zde. Okay. jak je to? Dvě kola, tři kola, tři kola, tři kola. Hele, za tři kola. Za tři kola toho budeme mít na práci. To je úplně nádhera. Jo. Na Kongo. A kamaráde. Nechci. To jsou parchanti. Pedro. A, ah, výborně, Pedro chce přijmout. Super. Super, Pedro. Akorát ty jsi na tom úplně stejně jako já, že se se všem nesnášíš, co? Co bychom vyhlásili válku? Felipev. Problém je, že na nás zautočí Kongo. Já se vsadím, mimo, že se to stane. To bychom pak prohráli, to ne. To by nebyl hezký. Co tady já, ty, ty a poštole? A poštole, a poštolácká. Uvidíme, kdo kdo má lepší... To je docela akční. Kdo má lepší apoštoly? My máme něco lepší apoštoly. A my máme poslední heal. To je ještě docela zbytečný healovat si myslím. My zůstaneme takhle. On by na nás neměl dosáhnout a... My dosáhneme v pohodě na něho. Tak. To nám nějakou chvilku Zajistí převahu. A spíš než tady, protože tady to získáme časem, tak bychom to mohli získat tady. Sice úplně, to je Religion. Jo, jo je to na půl, je to stejný. Ale stejně bychom potřebovali ještě jednoho. Jednoho třeba, Tohle za tři kola? Ach jo. Tak. A jo, nic už nemůže hejbat, škoda. Tady nám schází co s housing. Ty bláho, tady je dva, o dva populace víc. Jak je tomu? Jak je tomu možné? Hmm. Uh, fishing boat, Special Plantation Camp. camp. Budeme muset stavit farmy a uh, uh, možná nějaké další věci. To Kongo je děsivý. Výborně. Výborně, výborně. Postoupili jsme do industriálu. Problém je, že jsou už v modern. Což je zde. Hle, tohle konečně můžeme. Tohle to teda asi neuděláme. Kill with the Night. To se nestane. Tři workshopy. Enlightenment Civic. Enlightenment Civic. Uh, se asi taky nestane. Včas. Kde Enlightenment? Tady Enlightenment, 21 call. Tři, tři, great people. Já nevím. Mně přijde, že já v, v ostatních major defeat. What the Proč prohrávám? Hm. Jak to že prohrávám? Nemůžu prohrávat, já jsem na levo, ne? Přece prohrávám. Nejsem na levo, jsem na pravo. What the hell? Já mám teokrasi. Hmm. Víte, co bude jednoduchý? Spíš bude jednodušší. Já ho můžu odsoudit toho. A vlastně jenom když jsme ve válce. Hmm. Ale s tebou jsem teďka nechtěl to trade route. Kam tě pošleme? Barcelona vypadá hezky docela. Uh, repeat bylo kam? Repeat byl sem. Ono to bude potřeba, aby to mělo. Aby to mělo taky. Ale ticho buď. Jak to, že já dostanu takhle těžce na, na kokos? On má... Plus pět kombat z teokracie, což my máme taky. A má plus pět kombat z Religious Orders. OK, to, ne, to my nemáme. To my nemáme. Plus jedna bonus difficulty. To je taky šmejcký. A má... Ne, zautučíme a vyléčíme se. Tak. Výborně. To byl náš poslední heal teda, ale myslím si, že si můžeme dovolit hnedka minimálně příští kolo dalšího healera. Možná dokonce i tohle kolo si můžeme dovolit už healera. Ale já ho nebudu trénovat, protože by mi ho možná zabil, co? On by mi ho asi zabil. Můžeme za 210, ale on by mi asi zabil. Hele, já můžu postavit meeting house za 305 víry, jo? What to, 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 to je super. To je jakože docela super, hele. Jak to, že mám za 26 najednou ten kampus, když to bylo za 56, proč ty kola nesou, proč, proč ty kola vůbec? Můžu postavit tempo za 480, tím hou za 305. Ja, takže já můžu za 480 postavit tempo a pak za 305 postavit tohle. To by bylo super, ale nemám 305. Uh, spíš za 405 bych postavil buildera teďka, ať mi boostne ještě ten kampus možná. To by taky nebylo asi špatný úplně. Uh, ty mi ale opravíš. Tohle, ať může fungovat. Ty se podíváš sem. Production zde. Tady vůbec nejsou walls, takže musíme rozhodně walls postavit zde. Nepochybně. Nepochybně potřebujeme fakt i toho buldra. Buldra. buildra. protože budeme stavět ty. Budeme stavět. Uh, distrikty. Co vy chcete? Poslat... A, ah, religious conversion. OK. A za kolik to máte? To neby nebylo tak špatný poslat nějakého misionáře. Ten by to mohl zvládnout. Jo, jenže to není zde. kurně <laughs> to není tady, který to chtěl. Uh, Lisabon. Jo tady. A to bude islám docela drsný asi, co? To je vedle. Jo, 8,5. To nebude jen tak jednoduchý. Mm, co dál? Jeruzalém. OK. To je to samý. To je ještě horší. Tak to už radši Lisabon, nebo co to bylo? Jo, Lisabon. Amsterdam chce co? Inženýra, bombardu vytrénovat a poslat trade route. Preslav. A Preslav je někde v háji zase, že jo? Ale to je, ty víte, jak dlouho by to trvalo, než tam něco dorazí. Ještě někdo chtěl ten trade route? Ty jsi chtěl trade route, Buenos Aires. No to, to víš, jo. Ha, to si upad, kamaráde. My půjdeme na to Španělsko, hele. Co to je? Otevřený hranice, jo. Železo a zlato. Refuse. Felipe... Mm, ne, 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 není možná. Co ty chceš? Otevřený hranice. Uh, Skytia. Počkej, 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 pičky. Počkej, počkej, ty jsi jí slám, co? To víš, že jo. Za, za 30 zlatáků. O to víš, že jo. Ti dám. Že bych, to, jako, že bych to měl přehodnotit. Aby to nepřehodnotili moje bombardy. ty! Co se tady já, nějaká španělská. Tady nějaký siest, tohle. Španělský. Že já rozšířím hranice tady na ten průliv. Ha? Že já to tady rozšířím. Byste se nedivili, bydláci. Tak, to zabít. No, zabít. Jediný chudák sám proti čtyřem, to je férovka teda. Myslím, že mi ho zabijou, jakože mi ho zabijou. Trénujeme Gurua. Já s tím samozřejmě teďka hejbat nemůžu, takže musím doufat, že on přežije, což asi nepřežije, tak to bude sranda. Rozhodně. Uh, ty teda, ne. ne co? Kanón už tě můžu vylepšit. Ne, ne, ne. Ty budeš Fortify, zůstaň tam, kde seš. Špione! Pojedeš do Madridu asi. Madrid je ale za nic, že jo. Tam jenom kap co to je? Kultura a co je tohle? Co to znamená? Nevím. Uh, pokrovka. Pokrovka, to je jako pokrovač. <laughs> Uh, proti Kongu asi by bylo fajn, tam mají hodně věcí, ale asi by jsme úplně zřejmě neuspěli. Rio de Janeiro proti jedinému potenciálnímu spojenci zřejmě nemá úplně smysl a nasazovat uh, agenta do vlastních měst, tak jako taky si nemyslím, že by byl úplně skvělý nápad, co? No, to jako asi ne. Takže jak to uděláme? Hele, dáme to, zkusíme to do toho, zkusíme to do té Zaragozy. Uvidíme. Jo, počkej, já si můžu takhle podívat ještě vlastně. Aha, aha, aha. OK, tady nic není. Oh, 160 zlatáků za z, během, během vlastně toho Těch osmikol, co to bude probíhat. Okay. A co to Kongo? Měláka to Kongo docela. Tady je spousta možností. A docela... Docela dost toho je tady. U. My můžeme udělat tohle. A to nám zvedne... Pak šanci, myslím. Je to tak? 688 zlatáků. Ty kráso. To nám to zvedne šance ne? To len Když to budeme... Je to jsou possible missions. My ho tam teďka... Jo, my ho tam teďka pošleme, vlastně. A... Já jsem agenta používal snad jenom jednou v životě zatím. Nebo dvakrát, co jsem hrál. Takže asi takhle. Jo. Dobře. Tak zde postavíme co? Co tady zase chybí? Amenities. housing zde chybí. Amenities, housing, všechno tady chybí. Přístav můžeme postavit a Entertainment Complex. To by se hodilo asi Entertainment Complex, co? Hurá. Takže a, Harbor, ten můžeme postavit sem, to je paráda. Ale kampus třeba sem můžeme postavit v oboje sem hled akvadukt, no to už jsme řešili asi milionkrát hmm, teď by se rozhodně hodil ty amenities takže to postavíme sem možná koupíme tohle políčko i jasně výborně, tak ok ok, ok Tady je housing celkem fajn, myslím, že ale bychom mohli postavit toho buildera. Můžu něco koupit za víru, za prachy. Za prachy můžu koupit monument a tady nemám vůbec monument. A my můžeme postavit commercial, tady jsem chtěl něco postavit, že jo. Campus máme, industriál, theater, commercial, commercial sem. Přístav, dva zlatáky, <laughs> takový jezerní přístav. Um, co ještě máme? Industrial. Tady je Industrial plus 2, to je krása, Bychom mohli postavit zde. Tak počkej, to si tam dáme značku. Uh, Industrial. Tak. A commercial bychom postavili zde nebo zde teda. Theater, to je to stejný. Entertainment, to vlastně si nic neto. Industrial zone, to je stejný. Ne, vlastně to už kecám, to mám tady. Blbnu už taky z těch distriktů, sakryš. Takže industriál je jasný, theater a commercial to je jedno, kam to dáme a entertainment, no počkej, to vlastně není jedno, ono to má, jak to tam je, commercial hub má plus jedna cold za každý dva adjacent distrikty a takže my, my kdybychom dali commercial sem a sem bychom dali pak třeba ještě jeden distrikt, takže tady bude distrikt tak to by bylo adjacent 3 dokonce. To by bylo super. Uh, jak je na tom ten theater? Počkej, theater je na tom podobně, ale tady má taky dva adjacent, takže to je úplně super. Tady to ideálně je rozestavený. Náhodou se nám to podařilo. U mě se to podařilo. Takže dáme sem semhlec. Jasně, to bude dobrý. To bude v pohodě. Commercial, to nám přijde nějaký prašule. Tak, zde to bude chtít uh, Monument, shipyard. Tohle hoří ještě? To, jo, to... to hoří, nebo nehoří, uvidíme. Pošleme tam builder a uvidíme. Um, medieval walls, monument, dáme monument, tak. Builder může jít sem. Ne, tady nic nehoří, tak to je paráda. Zde můžeme postavit pilu, jak jsme na tom tady s populací naší milou zlatou. Zde můžeme, nemůžeme. Naše populace tak nějak jako využita. Ale asi by se šiklo možná zaměnit. Jídla máme dost, ne? Jídla máme docela dost. To znamená, že místo jednoho tohle, ale to nám sebe prachy. Bychom použili tu populaci na tohle. Ne, úplně. Pokud máme jeden build,

najter tady ještě nikdo nevlastní stále. Pedro nám. Jak to, že Pedra nevidíme? Dobře, my jsme přátelé, ale nemáme alianci. OK. Uh, zkusíme dát alianci. Wonderful. Ohohoho. Výborně, uh, Kongo. Jak jsou na tom naše vztahy? Kde to je? Tady to je. Naše vztahy jsou na tom docela dobře. Warmongering. Hmm, Jo. okupujeme město tu Barcelonu, který patří jejich příteli nebo spojenci a on je teďka spojenec, že jo, on má alianci což je absolutně my nemůžeme útočit prostě na Španěla i kdybychom chtěli, jakože k tomu máme třeba příležitost tak ale prostě nemůžeme to je úplně na palici au ne, no přesně to se stalo nepřežil a uh, ok. Bones of the Magi. Magi? Mosox Magi? Uh. Hmm. Co to dává? Plus 8 turism a plus 4 víra. Uh, velmi se. To je super. Ale to znamená, že nám zemřel chudinka náš a poštol. A jsem doufal, že by to mohl tak jako být vyrovnaný souboj. On už to byl vyrovnaný ten souboj pak a on evidentně není úplně vyrovnaný ten souboj. Tak to není dobrý. Takže ten náš guru asi na tom nebude dobře teďka. A um, skip turn. My stále bohužel teda jako nemůžeme úplně uh, vraždit co jsem to... Co je tohle? Cukr? Ty bláho, to jsem snad neměl vůbec ještě. Novej městský stát? Náboženská konverze? Hmm. Hmm. Já nemám žádný stavaře, co? Víte co? Koupíme stavaře. Koupíme stavaře, protože mě to upřímně jako nebaví. Pošleme ho sem. Tady stavíme distrikt. Tak. To je zdrhá, to je dobře. Tady si držíme. Super, máme Envoy, Nebo dva vlastně. Dostáváme. A podpoříme tady ještě posledního. Paráda. Můžeme Apoštola? poštola uh, můžeme, ale... Můžeme Apoštola? Ne, kolik je? 370 Apoštol. A poštol. Uh, jo, dobrý, tak příští kolo. Super, super. Tak, Envoy, kam to dáme? Kam to prdneme, hele? Šestka, že bychom měli, plus dva production in And, když producing, uh, to není úplně dobrý. Tohle to by bylo fajn, ten Lisabon. A co dává Soul? Oh, Soul dává Science v kapitalu. Uh, by jsme dostali. Sákryš, ale tohle to, to zlato je dobrý. Hmm, taky dobrý, ale dáme takhle zatím. Dáme zlato, chci zlato. Tak. Já jsem běž tak. Dobře, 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 Ty, prosím tě, asi čekej, protože nechci, aby tě zabili úplně, to by nebylo hezký. My jak jsme na tom s turistama? My jsme úplně poslední, že jo? Religious jsme, Ty mojde, religious jsme až třetí. A kde turisti jsou tady, co? My máme A úplně nejmíň, A teda kromě Anglie, Trapas. K Aztékům nikdo nejezdí. Tak, postav prosím tě tohle jako poslední záležitost, ale to nám úplně... No... Bych populaci. Populace bude za čtyři kola, a to bude dobrý, to bude v pohodě, to se zabere to z toho, tady nic lepší, žádný lepší poličku tady stejně není, ale ono se to hodí, zase tak... Pane nehoří, co jsme zase objevili? Tohle je nový stát. Train a Cavalry, OK. Ty, prosím tě, skip turn. A můžeme toho a para nového. Další kola. Tak. Počkej, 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 že? Je? Ještě s někým můžu hebat? S kým můžu hebat? Já s tebou, OK. Uh, kolik je to? 22 kol. 17. 5 kol. 5 kol. 5 kol. Španělsko postavilo muzeum umění. Ne, hezký. Skýty a obchody s Kongem. Hm, to je taky krásný. Tak stavíme, stavíme. Co stavíme, kde stavíme? Zde stavíme a budeme stavit Črajn určitě, to je super. Tak, uh, stavíme shrine a my se vydáme obchodovat. Kam se mi vydáme obchodovat, prosím pěkně. Kam já jsem obchodoval? Ksoksík, šok, šok. Ksoksík, šok, šok. Je to z hlavního města obchod. OK, kam to dává? Čtyři jídlo. Jídlo úplně nepotřebujeme, ale dva produkce. Fajn. To rozhodně. Můžeme někam obchodovat, abychom šířili víru ještě, kromě našich teda území. Madrid, 12 kol, ty ale si budeme přivážet. Si budeme přivážet ten. Um, katolíky budeme přivážet, ale to asi úplně nevadí, ale protože to přežijeme. To nemá šanci pře konvertovat tohle město naše. Rio de Janeiro, 25 kol. Co bychom měli za ty úkoly? To je strašně daleko, ty bláho, to nemá cenu asi ani. Toronto tam bylo, ne? To tady ani není na výběr. Ale uděláme ten, uděláme Madrid, zkusíme to. To je prostě produkce, 10 zlatá, kultura, víra. Tak, všechny tady, co blbnu. Vybereme tam cestu a budeme. Uh, hele, zkusíme to ještě jednou, co to udělá. Z 16 kol do 10 kol. Jo, 6 kol to teďka ubral, předtím 5 kol. Teď to ubere 6 kol, tak já nevím. Já měl za to, jsem si zase zapomněl přečíst teďka, ale měl jsem za to, že to je 20%. Že to snižuje o 20% tu. Tak mi neříkej, že to může snižovat takhle víc a víc a víc. To je nějaký blblý. To je nějaký zblblý, hele. Nebo zas nevím. Počkej, ne. Uh. Takže jsi ještě nekonvertoval k nám, teď tady máme převahu úplně loženou. Ale musíš to tam rozšířit, prosím tě, ten zerismus. Kamaráde můj, tak to bylo poslední asi úplně kolo dneška. Uh, jo, asi jo, hle. nás to čeká, tady se nám dostaví, tady se nám dostaví, tady dvě kola, tady pět, pět kol, pět kol, to bude super. O, bude paráda a jo, budeme mít aspoň co dělat. Ale kdo, má, kdo může trénovat? Ty můžeš trénovat, jak to, že můžeš trénovat? Já to nevím. OK, to musíme zjistit. Příště se tam musíme podívat. Protože, protože je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play zástek. a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.